Kanál 1 bude pro konolu. Kolonu, jo? Konola, jasný. Konola, ano. Jo. Kladivo. Jo, delta na frekvenci. Věčky už kladivo, příjem. Tady HQ, příjem. Budem projíždět bodem A na bod Omar jsem nehlásil, protože jsem zrovna končil. Chybička, chybička. Rozumím, budete projíždět bodem A na bod Omar. Stát, stát. Druhý dingo převrácený, příjem. Rozumím, zjistěte, jak jsou na tom lidi. HQ, zde kladivo, příjem. Ok, červený jsou ready. Tady HQ, příjem. Stala se nehoda, obrátilo se nám druhý dingo, je na střeše, ale lidi by měli být v pohodě. Vyčkejte, vy se rozumím, to byla chyba v pilotáži, nebo jak se to stalo, příjem? Zatím nemám tušení, zjistím. Pokud by to byla nějaký bug nebo nějaký kvůli lagům, tak samozřejmě dejte vědět, Kosmo se na to podívá, příjem. Lidi jsou v pohodě? Jo, jsem v pohodě. Ok, přesedněte si do speciálu, případně do prvního dinga a pokračujeme dál, jo? Tohle to tady necháme. Gasi, co ty to zase udělal, vole? Sedejte to, do speciálu, kdo se vejde. Jo, to taky, jo? Budem pokračovat dál, lidi si přesadají, tohle dingo tady necháme. Rozumím. HQ, zde kladivou příjem. Speciál může. Tady HQ, příjem. Vyrážíme. Nemám tušení, jak se to stalo, každopádně přesedali jsme si do ostatních vozidel, pokračujeme dál, plán příjem. Rozumím. Vozidlo zůstává na souřadnicích 068 124 sektor 4, opakuji 068 124 sektor 4. Počkej, tak co teda? První vozidlo, chybí vám jeden člověk. Dobrý, můžem. Jedem. Puste nás potom před vás, jo? Ať nenajedete na minu. Kolona v pohybu. Ječku, rozumím. To si držím furt hlavně, pro Ječku, jo? Máme zajistit vozidlo. Určitě to bude dobrý, já teď jenom, vy tam nemůžete už letět, už je to za horama, takže...